Čau, vítejte u mého dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme na LEGO 2K Drive, což je nová, závodní, hodně arkádová hra, ale jak sami asi dobře víte, respektive vidíte tady i za mnou, tak já mám LEGO opravdu hodně rád a tím pádem jsem se i na tady tuhletu hru relativně dost těšil. Moc jsem o tom nevěděl jsem, jak moc arkádový to bude, ale nakonec jsem zjistil, že to fakt hodně arkádový, což je ale příjemný, protože ne všechny závody se musí hrát na nějakou simulaci a podobně, a tak tady samozřejmě vítejte u videa, ve kterém se podíváme na něco více arkádového, ale o to více zábavného i třeba pro ty z vás, kteří máte dva ovladače, protože tady tahle ta hra umožňuje to hrát i ve více hráčích, samozřejmě pokud ne na jedné konzoli, tak samozřejmě také online, tak abyste si mohli s kamarády zazávodit a to v různých autech, které si můžete samozřejmě i sami postavit. Tak aby vám vyhovovali co možná nejvíc. Řeší se tady samozřejmě váha, řeší se tady rozsah kol a podobně, takže je tady toho opravdu hodně. A náhodou, když tady takovým sportákem, jo, najedete třeba tady na trávu, no tak je z vás čtyřkolka, protože i takhle to může vypadat. Takže prostě, jo, je to hra, která je opravdu hodně zajímavá a řekl bych dost zábavná. A tak se na ní teďka v tuhle chvíli zhruba v následující půlhodince tak nějak zhruba podíváme a zazávodíme si a vy uvidíte, jestli vás to třeba zaujme. Jsem v druhé lokaci v této hře s tím, že jsem si tady ještě zajezdil pár závodů, abych měl čtvrtý level a mně se tady otevřely tady tyhle ty dva závody, takže se do nich budeme moct pomalinku pustit a tady hodím checkpoint a prostě ten kilometr nějak dojedeme a uvidíme, jak moc zajímavý průběh k tomu, aby jsme se tam dostali bude, protože samozřejmě kromě tady čtyřkolky na nějakým štěrku, tak máte i loď, když jste náhodou ve vodě, protože samozřejmě to dává smysl a já přemýšlím, tyjo, já budu muset jít asi kolem té hory. Nebo toho kanionu teda, abych to řekl přesně, tady si myslím, že jako moc jiných východisek není. Takže já to tady takhle nadjedu. Můžeme i vyskočit. Oh no. Oh no, aby jsme se dostali vůbec. A, tady třeba. Tady se dostaneme nahoru. Nad kanion. Tak, to bude se tady. No a prostě pojedeme. 2K mi věnovala tuhletu hru. Mám to ve spolupráci s tuhletou značkou. Takže samozřejmě... Ano, dalo by se říct, že můžu být ovlivněn, ale jestli mě něco ovlivnilo, tak už je to LEGO a to spousta let zpátky. Takže tady tahle ta spolupráce je řekněme jenom taková hezká třešnička z toho všeho, co prostě okolo LEGO mám rád. A to je samozřejmě prostě jak stavení, tak hry, protože samozřejmě třeba i z Betty, tak jsme hráli dost LEGO příběhy hry, protože ty jsou prostě taky super. A celkově od toho je prostě spousta, co mám okolo LEGO hrát, takže uvidíme, jak se nám bude závodit. Samozřejmě je to trošku potom na ten styl Mario Kart a tady těchto her, to znamená, jsou tady různý perky, díky kterým můžete střílet po soupeřích, mít rychlejší auto, být jako duch, tak abyste v podstatě měli výhodu a nemohli vás zničit a podobně. Jsme na začátku, takže doufám, že vyhraju, protože samozřejmě takhle na začátku by to nemělo být ještě tak těžký, ale uvidíme. Ale jak říkám, je to prostě postavený tak, aby vás to hlavně bavilo. Tady vidíme, no, teleskop, který asi úplně nefunguje vzhledem k tomu, jak to tam bylo nakřáplý, ale nebudeme jim tady do toho vůbec kecat, naopak se prostě pustíme do závodu a věřím tomu, že to tak nějak zvládnem a že to bude mayhem. To se jako připravte, to v této hře je prostě na denním pořádku, tady není nic jiného než prostě pořádný závody, kde se bourá, kde se předjíždí, kde se vybuchuje. A vy se snažíte být mimo to, respektive vy se snažíte být na straně, kde koukáte na to, jak ostatní vybuchujou a vy jste ten, co je předjíždí. Tak doufujeme, že se nám to podaří, jsme teď na posledním 8. místě a musíme samozřejmě porazit našeho rivala na místě prvním. Na každém tom závodě máte potom takhle toho rivala, kterého chcete porazit. Jak samozřejmě podobně zase jako v Mario Kart, tak se tady dobře driftuje, díky čemu si nabíjete ještě rychlejší potom ty boosty. Dobře, děkuji. Dobře mě tam někdo odšprychl. Jasně, ještě to vzal v obojí, ne? Snad, jo. Kdyby to po mně ještě mohl třeba vystřelit. Tak, raketa. Toho jsem tam trefil, což je fajn, jinak čím víc to ničíte, tím víc máte toho nitra. Jo, je to takový jakože, ano, možná vás to nějakým způsobem zpomalí. Bohle neznám. OK, to byl teleport. Dobře, teleportorem. Ne, jsme tady netrefili na ty perky, ale to nevadí. Nebo vadí? Ne, nevadí. Jsem se trošku bál, jestli se nemusíme vrátit. Je, jsem nadskočil blbě. Takže jsem se jako spíš zpomalil díky tomu. Ne,
bude to i bez těch perků, jo, jako ne, že ne, ale samozřejmě, když je to s perkama, tak je to potom něco jednodušší, protože máte většinou výhodu proti svým soupeřům. Raketa, druhý místo. Zase to vzal. Sakra, to už budu mít já. To bylo moc vysoko. Se teďka vybourejte klidně, já si to tady hezky driftu projedu. Tohle je fajn, to je takový pulzní cosi, co je může i z části odhodit. Pavouk. Dobrý, někoho jsme trefili. Raketa, ta je jenom za nás, teda před nás, takže to jsme teďka nemohli využít, ale to nevadí, protože těsně před koncem jsme se dostali na první místo a tím pádem samozřejmě bereme vlajku, tohle naše postava. Těch se taky potom odebyká víc, ale ono je to víceméně jedno. Třetí vyhraný závod, třetí vlajka, kterou jsme získali. Získali jsme taky tohleto vozidlo a samozřejmě tady tahleto doktorka Fastro je naštvaná, protože jsme ho porazili, ale to se nedá nic dělat, my jsme prostě vyhráli a to je důležitý. Budeme si zajezdit určitě i ten druhý závod, protože ten by mohl být třeba trošku víc i na silnici, tím pádem, že bychom měli i ten náš sporták, protože zatím to tak nebylo. Bereme spousta zkušeností, nějaký ty prachy. A díky tomu samozřejmě můžeme zase zamířit dál. Koukneme potom do garáže, zatím nám to úplně jako nenabízelo to, že bychom měli. Že bychom měli teď v tuhle chvíli si to auto nějakým způsobem vylepšovat. Každopádně tady... Jasně, to víme, každý auto máme trošku jinak nastavený. Tady tohle je ten první loadout. My si to můžeme potom přinastavit, jo? Že si můžeme vzít tohleto autíčko, který prostě je... Líp skáče, má víc života, hůř se řídí a je o minus dvě pomalejší než tady tenhle ten. Jo, takže to je to. Co jsme vyhráli, tady máme už dokonce tři auta. Tohle jsme vyhráli před chvilkou, to jsme neviděli, ale to nevadí. A tohle jsme vyhráli teďka v tuhle chvíli, to je ten vesmírný rover, který bychom si mohli vzít. Když to porovnáme, tak rover je o dost rychlejší. Hůř skáče, líp se řídí a má míň života, podle všeho. Tak já si ho vezmu. Co se týče lodě, tam máme jenom jednu. No a tady zatím nic dalšího nemáme, tady jsou jenom tady tyhle ty defaultní postavičky a to mě zatím moc netankuje. Krom toho, tak tady samozřejmě jsou i další, jako tady takovýhle v úzovkách pouliční věci, které musíte nějakým způsobem zvládnout. Tady máme někam jet a rozbít nějaký objektivy. Nebo nerozbít. Jo, avoid, ok. Já si tady budu driftovat trošku. Dobře, znova a lépe, protože jsem samozřejmě dlouhou dobu netušil, co mám vlastně dělat, teď už to vím. Máme tady tohleto auto, neměli bychom mít náhodou čtyřkolku, když jsme na takovýmhletom štěrku. Ok, dostali jsme nějakou trofej, vůbec nevím za co, ale děkujeme. My se ještě můžeme jako čtverečkem otáčet o něco rychlejc, ale tady si myslím, že jsme měli hlavně driftovat, což nám zatím úplně nevychází, protože nemáme takovou rychlost na tom štěrku, což je pochopitelný, protože máme prostě sportáka, který je na silnici, ale nějak to zvládneme. Asi ne úplně na zlato, zatím všechny tady tyhle ty výzvy pouliční, tak mám na bronz, což si myslím, že i z důvodu, že ve finále prostě vy to lepší auto získáte až později, protože tady prostě budete dělat potom víckrát. Jo, dobře no. Možná jsme to mohli dát, no a teď si mi to přepne, takže to bylo schválně, no, to bylo schválně. Tady nějaký Underchaos, ale to nás teďka v tuhle chvíli nezajímá, akce sem. Evidentně to bylo schválně, jo, že jsme prostě museli mít tady tohleto auto, který prostě na to nebyl úplně stavený, protože tady prostě se to řídí krásně to auto, na té silnici to prostě pluje. Což mi vůbec nevadí, protože je to prostě arkáda. A naprosto to beru. Tak, máme pátý level, což je super. Ale teď to neřešme, protože půjdeme na další závod. Půjdeme na dalšího rivala. Uvidíme, co on bude mít za auto, který bychom měli získat v momentě, kdy ho porazíme. Takže samozřejmě to berem a určitě ho rádi porazíme. A vypadá to, že budeme mít takovou formulku. No, tak jasně. Berem. Max Speed. Speed is also my middle name, ok.
Tak, tak Maxi Speede, Speede. Jestli je Max Speed Speed, protože on to má jako příjmení i prostřední jméno, tak je to Max Speed Speed. OK, prostě jako Super Max. Max Verstappen. Tak, jdeme na to. Vypadá to, že to bude silniční závod, což bylo přesně to, co jsme chtěli. Tak uvidíme, jak se nám bude tady dařit. Doufám, že se nám bude dařit. Já myslím, že tady je to jako Mario Kart a nesmím to držet tak dlouho. Tady je ten start, že bychom se potom jakoby vypustili trošku rychlej, ale to nevadí. To nějak vadí. Tak, paketa, protože díky tomu získáme i další nitro, což je vždycky fajn. Tady se dalo vyskočit, jsem viděl, nevadí. Speed drift, musíme se uměli hlavně pochválit. Tady jsme to třeba vůbec nedali a střílíme úplně mimo. Dobrý, teď jsme střílili hezky. Jasně, duch, to je fajn. To se nám nic nestane. To je ten skok, ale ten je tak blbě vlevo. Dnes nemáme jakoby, jak to tady využít. Ten vůbec nechtěl zatočit, ne? Jo, to jsou takový střely. Dobrý, trefilo. Pět kol, jo, OK. Duch, dobře. Co ten skok? Skok jsme dali, ale netrefili jsme tam ten park, takže... Budíš. Měli jsme na sebe pavouka. Yes, tohle bylo super, tohle bylo super. Mám ještě teda dobojováno, ale tohle nám fakt pomohlo. Já to jsem měl použít až později, já jsem si myslel, že to je něco jiného. Štěpíkol, dobrý. Hej, on mi to zase vzal všechno. Můžete bere ty dvě díky tomu, jak má to nitro. Jsme byli chvilku mimo silnici, podle všeho. Tak, máš to. Zpátky. Evidentně netrefal, když jsem to tady hnedka viděl s sebou. Dobrý. Dobrý, dobrý, zvládli jsme to. Baví mě to, fakt mě to baví, je to taková příjemná arkáda, prostě jako nemusím se na nic moc soustředit, prostě jedu. Do toho tady prostě nabourávám, díky čemu získávám nitro, to znamená, je to správně, že nabourávám občas, ne když úplně jako zpomalím, ale když prostě víte co. Top speed boost, OK. Max Speed Speed, toho jsme porazili s tím, že teda jsme říkali, to je auto, který něčem je lepší, něčem horší, v rychlosti nebylo lepší, ale bylo lepší pro mě v ovladatelnosti, takže teoreticky by se s ním dalo ještě lépe zatáčet, což by mohlo být určitě fajn. Ale o tom zase někdy příště, teď jsme zase získali hlavně zase spousta bodů, nějaký peníze. Tak, on nám dal lajku, což samozřejmě bereme. No a tady jsou i nějaké úkoly jako úkoly, tak se na ně půjdeme podívat. Tohle už nešlo zničit. Quest, this is a quest, tolko, jasně, v pohodě, chápem. Co je tady tenhle ten trofej? OK, tak jsme našli tady jednu z 25 golden trophies, OK. Aha. Food truck delivers. Food truck downtown. Dobře. Je v downtownu. Tohle je downtown. Tady nejdeme nějaký food truck. Downtown Big Butte. To je tady, že jo? Big Butte. Jo, aha, tady nám to trošku ukazuje. Trošku nám to radí. Že to bude tady v té lokaci někde. And he's wearing bunny ears. Jasně, takže mám nějaký uši králičí. A je u nějakého food trucku. Tady není food truck. Tady je tady nějaký jídlo sice, ale food truck to není. Máme na to nějaký čas? Nemáme, ne? Tady je food truck. Ale... nebo není? Možná není food truck. Pardon, co nás trošku tady přejel. Odpustte mi, nebylo to schválně.
jenom prostě... A? To taky není food truck, to je nějaký, to jsem něco s pizzou. Vidíte to někdo? Já to třeba nevím. Jako někde to tady musí být. Jsem úplně slepej. Ale my jsme to ještě náš. Tak kde je kurník nějaký food truck? Jako řekl bych, že bude třeba tady na tom parkovišti. Ale je to takový tady jako, že bych řekl, že by to dávalo smysl, ale... Evidentně ne. To je nějaká kostka velká, to možná taky můžeme vzít, ale... To nás teďka v tuhle chvíli... Tady je food truck! Tak kde má někdo... králičí uši? Nemáš králičí uši. Taková velká kostka. To si ne, to mi neříkejte, že nenajdu nějaký tady food truck, jako to jsem nečekal, že bude jako největší problém tady ve městě najít food truck. He's in the food truck, takže jako mám zničit ten food truck a potom ho jako najdu. Nope. Nevypadlo z něj. Jsem si myslel, že tak bude. Tak co ty mě chceš říct? Nic, protože já mám úplně zadanej, že jo? Dává smysl. Počkej, co tady bylo? Já jsem se moc nekoukal. Ta kamera je taková strašně půjblivá. Když bych chtěl si natáčet trošku jako pomalit ten pohled, ale je to těžký. Tady kavárna, jasně. Ach jo. Ty nemáš uši. To je nějaká opravárna aut. Food truck? Truck. Jej, dám mané. A! Ah! Konečně. Tady máš. Mám ho vzít k ní, tak jo. Tady se pořádí. Bude to házet. But who's this guy? Doufám, že to bylo na mě a ne na něj. Jako, že jsem to dal někomu jinému. Dobrý no, tak jsme to zvládli, ale teda byl to porod. Každopádně mám už 6. level. Ne, 6. jo. Jsme furt teda C-čko, předpokládám, že to C-čko bude na 10. třeba level. Nebo něco. Tady se nám to potom taky odemče, koukám nahoře něco. No, tady to je hodně. To jsme zvládli. Shortcut Ace. No, dobře, tak jo, tak já se půjdu podívat ještě asi teďka do té garáže, uvidíme, jestli se dá jít teda stavět ty auta, to mě zajímá. Protože to jsme ještě neskoušeli, respektive to jsem neskoušel ani sám, takže jsem zvědavý, jak to tady bude. A jak nám tady tyhle ty opice pomůžou k tomu, aby jsme teda zvládli to, co chceme. Ok, you can think, you can build. Jasně. Blablabla. Mhm, dobře, jdeme na to. No problem, monkey. Okay. Friend? Ooh. What's your favorite? We need the paint tool and the tool. Now, select the paint tool. Jasně. Let's paint all the red. Move the little circle within a circle thingy over the highlighted red. Here's a pro tip. Press C. That was quick.
Now, let's change up these red. How about a cool metallic color instead of red? Select the when you move the selection, the color of your vehicle will change to. Okay, takovou zlatou jsme si dali. I love it. Cancel and to save your creation, open now select save. Now that you saved it. To jsme zvládli. There's a lot more you can. Dobrý, to jsme dostali, super, nějaký prachy. Já chci novej. Street, off-road, water, street. Jasně, takže podvozek, jsou tady různý podvozky, to dává smysl, nějakou formuli, že bychom se udělali. Zkusíme se udělat nějakou formuli. Já předpokládám, že tady toho zatím nebude tolik, co bychom si mohli jako udělat. Aha. Jo, až, počkej, co, až takhle. OK. Tak to je hustý. A špatně, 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 špatně. Tak. Tak to je hustý, tak to bude nadlouho si poskládat nějaký auto. Což je asi jako správně. Ale nečekal jsem to. Tady to je fakt hodně. To je moje auto. Jsem spokojený. Potřebuji něco nebo už je to celý? Dobrý, ne? Tak jsme hotoví. Mě zajímalo, jestli se na tom dá jezdit. Počkej, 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 test drive. Jak nic. Jsem si právě myslel, že tam budeme muset dávat ještě nějaký třeba jako nějaký nějaký jako sedačku nebo něco, ale evidentně není potřeba. No, já jsem chtěl vyskočit, to bylo cool. Dobrý, tak jo. Tak to evidentně ne. Myslíš, že ho teďka budu mít, nebo to budu mít tento starý, to zlatý auto, ne starý. To jsem řekl blbě. Jo, bych si musel zvolit potom. Ne, to si musím udělat nějaký pěkný. Jakože představa, že fakt jako kostička po kostičce to děláte, tak je to cool, jakože, protože jenom když si tady představím tady tohle auto, že musíte jako, že můžete teda tím pádem evidentně vytvořit, tak to chce návod. To chce nějaký pěkný návod, aby jsme věděli, co s tím. OK lidi, tak taková je nová LEGO zábava, minimálně v mém případě, protože prostě LEGO mám rád, arkádový závody mám rád a když to spojíme pod značku 2K, která připravuje fakt zajímavý hry, tak já jsem spokojený. Je to odladěný, neseká se to, nějak to prostě neblbne, je tam dobrý ten feel z těch různých, řekněme, částí, to znamená, když jste tady ten sporták, když jste na tom offroadu nebo když jste ve vodě, všechno působí trošku jinak. Zároveň závody byly vždycky hodně arkádový. Tady ty výzvy v okolo těch závodů, tak naopak nebyly úplně jednoduchý, protože jsem všechno zatím, jak říkám, měl na bronz, protože prostě podle mě ještě nemám tak dobrý auto, takže o to zajímavější to může být, že vlastně jako se budete muset vracet k těm jednotlivým závodům a takhle, takže možná nějaká šance na platinovku. Kouknu na trofej a uvidím, jestli se mi to bude chtít nějakým způsobem challengeovat nebo ne. Každopádně pro tohleto chvíle už je to úplně všechno, díky moc, že jste sledovali tady tohleto video a moc děkuju 2K, že mi poskytli kopii této hry a zapojili mě do této spolupráce. No a doufujeme u nějaké další LEGO, zase u nějaké další LEGO hry zase brzy naviděnou. Takže se mějte krásně a uvidíme se příště. Čau!